Dobrý den. 10 minut vyhrazených pro Opavský expres startuje právě teď. A co se dozvíte? Že Opavané se mohou těšit na nový krytý bazén a také rekonstrukci zimního stadionu. Podle výsledků ankety Zdravé město jsou právě tato sportoviště největším problémem ve městě. A dozvíte se také, kdo se stal vítězem fotosoutěže Můj svět, kde v porotě zasedl dokumentarista Jindřich Štrajt. Tak začínáme. Roční zpoždění hrozí stavbě východní části severního obchvatu Opavy kvůli novému posouzení vlivu na životní prostředí, které požaduje Evropská unie. A to přesto, že územní řízení i stavební povolení jsou platná. Kromě zpoždění této dopravní stavby také hrozí, že by mohl stát o peníze z evropských fondů přijít. Ještě na podzim se zdálo, že se dopravnímu spojení v kraji blízká na lepší časy. Řidiči se radovali z otevření 10-kilometrového úseku silnice 1/11 z Mokrých Lasců do Ostravy, který teď čeká na dokončení, aby spojil Moravskoslezskou metropoli s Opavou. Rýsuje se už také stavba východní části severního obchvatu Opavy, na kterou již běží tendr. Ovšem zda se začne stavět ještě letos, nikdo neví. Evropská komise vyžaduje znovu posouzení vlivu stavby na životní prostředí. Evropská komise po nás chtěla, ať EU skutečně už novelizujeme. Bohužel ze strany ministerstva se tak nestalo a dnes jsme k tomu trošičku nuceni. Pokud by se muselo znovu zjišťovat, jaký vliv stavba na životní prostředí má, zcela jistě by došlo ke zpoždění. V Moravskoslezském kraji se to týká kromě Opavy také obchvatu Frýdku Místku a Krnova a také třeba prodloužené Rudné. V celé republice je takových staveb pak 64. V některých okamžicích hrozí jednoleté až víceleté zpoždění, což má poměrně velmi negativní dopady nejen na samotné čerpání finančních prostředků z Evropské unie, ale také na samotný segment oblasti stavebnictví. Stát se teď snaží vyjednat s Bruselem kompromis tak, aby se u již jednou schválených staveb stanovisko nemuselo měnit a stavět by se pak mohlo začít podle plánu. Jsme připraveni stanoviska ověřit, dokonce zveřejnit veškerou dokumentaci, která s tím souvisí v rámci třeba územního či stavebního řízení. Každý se k tomu bude moc vyjádřit, ale nikoli od nuly opakovat ten proces. Stát teď jedná s Evropskou komisí. Výsledek bude znám na konci února. Opavany nejvíce trápí špatný stav krytého bazénu a také zimního stadionu. Vyplývá to z ankety občanů, která probíhala od října do prosince minulého roku. A vypadá to, že oba problémy hodlá město řešit. Zimní stadion rekonstruovat a bazén postavit nový. Fórum Zdravé město, tak se jmenuje projekt, který vybízí občany, aby se aktivně podíleli na rozvoji své obce. Opavané na fóru vybrali problémy, které město trápí. V anketě jim pak přidělili priority. Já jsem těmi výsledky relativně potěšen, protože ty výsledky, které hovoří o tom, že v první řadě jsou občané nespokojeni se stavem plaveckého, potažmo zimního stadionu, jsou vlastně souhodou s naší hlavní prioritou. Tudíž nám to usnadňuje práci a prosazování. Stav plaveckého bazénu se ocitl na špici v tabulce požadavků zcela oprávněně. Postaven byl téměř před 50 lety a žádné velké úpravy během té doby nezažil. Máme úniky tepla, které jsou vodovým pláštěm. Ten je z části původní, z části prošel rekonstrukci v 80. letech. A další problém vidíme ve stavu bazénové vany. Projekt na stavbu nového plaveckého bazénu v městských sadech už existuje v několika variantách. O výběru té nejvhodnější rozhodne především cena. Původní nápad spojit nový krytý bazén se zimním stadionem se ale neuskuteční. Ledová plocha a její zázemí se dočká pouze rekonstrukce. Zelenou dostane také požadavek, aby seniori nad 70 let jezdili v městské hromadné dopravě zdarma. Vzhledem k tomu, že jsou nakoupené kupony pro letošní rok, tak takovým nejschudnějším termínem je 1.1. příštího roku. Opavané by si přáli také co nejpřijatelněji vyřešit prostory za Slezankou, kde zůstalo prázdné místo po zbořeném panelovém domě. V tomto případě ovšem město stále vyjednává s developerem. Nezaměstnanost na Opavsku v prvním měsíci tohoto roku stoupla jen mírně. Ve srovnání s loňským prosincem je nárůst o 126 evidovaných a nezaměstnanost teď činí 7,2%. Příznivá zpráva je, že vzrostl počet volných pracovních míst, aktuálně jich je více než 1200. Slezská univerzita láká talentované studenty na stipendium. Ti úspěšní mohou získat až 6 000 korun po dobu 10 měsíců. S nabídkou stipendií už dříve přišel matematický ústav. Teď se možnost finanční podpory rozšířila na všechny 4 ostatní fakulty.
týdnu od 15. února začínají školákům na Opavsku jarní prázdniny. Středisko volného času připravilo pro děti jako tradičně příměstské tábory, kam mohou docházet během prázdninových dnů. Pod dohledem pedagogů mohou využít zdejší tělocvičnu, lyžovat, malovat, tvořit nebo jezdit na výlety a také se cvičit divadelní představení. Nelehké rozhodování měla porota, která vybírala nejlepší snímky fotografické soutěže Můj svět, kterou pořádá Opavská charita letos už po osmé. Úroveň fotografií každoročně stoupá, a to přesto, že jde o ryze amatérskou soutěž. Tříčlenná porota v čele s dokumentaristou Jindřichem Štrajtem se sešla nad 300 fotografií, které doputovaly do Opavy nejen z nejrůznějších koutů naší republiky, ale i ze zahraničí, kde autoři fotili. Soutěže se zúčastnili jednak pracovníci neziskové organizace Charita a také její klienti. Rozhodně jsme nepočítali s takovým zájmem. Myslím si, že 300, kolem 300 děl z celé republiky, to je velice krásné číslo. Mnohá témata nabízí samo prostředí Charity, ovšem fotografové využívají také aktuálních námětů. Mnohé snímky nabízejí záběry uprchlíků v Evropě. V kategorii Život kolem nás právě tato fotografie Richarda Boudy z Charity Brno zvítězila. České republiky se to sice moc netýká, ale mnoho těch fotografů odjíždí do Řecka nebo do Maďarska, do Německa, aby toto téma nějakým způsobem zpracovalo. V kategorii portrét se porotě nejvíce líbil snímek Aleny Cmělové z Charity ve Frýdku Místku. V poslední kategorii Jak to vidím já, ve které soutěžili ti, kteří využívají služeb Charity, pak na první příčce skončila fotografie Dity Valachové z pardubické Charity. Oni fotí intuitivně a tam najednou cítíte, že oni fotografují ne očima, ale srdcem. A to je nejpodstatnější, protože oni fotografují to, co chtějí sdělit. Takže tam není ani žádná manipulace, přetvářka. Vítězné fotografie si můžete prohlédnout od 22. února v historické budově Slezského zemského muzea. Pak kolekce oceněných snímků poputuje napříč celou republikou. Děti z opavských mateřských škol mají možnost naučit se bruslit. V rámci projektu, který finančně podporuje město, se na zimním stadionu věnují dětem zkušení trenéři. A pokroky jsou vidět opravdu z týdne na týden. Poprvé stály děti na ledě v říjnu. Úvodní setkání s hladkou plochou ale nebylo příliš přívětivé. Většina z nich dosud brusle obuté neměla a stabilitu na dvou nabroušených nožích získávala jen pomalu. Zkušeným trenérům se ale po několika úvodních hodinách podařilo prolomit nedůvěru k ledu a dnes už po obavách není ani stopy. Ten začátek byl takový, že jsme je učili nebát se toho ledu. Oni měli někteří strach, někteří stáli vedle mantinelu a prostě vůbec na ten led nechtěli vlézt. Od té doby ale udělali malí bruslaři velký pokrok a na ledě jim to opravdu jde. Zlepšují se z týdne na týden. Zlepšují se hlavně rybičku, no? Nejvíc mi se líbilo, jak jsme dělali rybičky. Dáš paty k sobě a špičky od sebe a jedeš. Děti jsou fakt skvělé. Na to, že vůbec některé nebrusily a stály na bruslích poprvé, tak podívejte se na to opravdu. Většina z nich už brusly. Dětem se věnují profesionální trenéři, kteří se zároveň snaží, aby to malé bruslaře na ledě bavilo. Ti šikovní pak mohou postoupit do přípravky hokejového klubu. Letos je to třetím rokem, co jsme rozjeli sezonu, tak máme plnou přípravku, to znamená, máme asi mezi 18 a 22 dětí v každém ročníku. Druhým rokem půlroční bruslení dětí z mateřských škol podporuje magistrát. Letos uvolnila na tento projekt 200 tisíc korun a tak mají pobyt na ledě malí sportovci zcela zdarma. Brusle i helmu si mohou vypůjčit přímo na stadionu. Hlavně pohyb se jim stává takovou nezbytnou součástí života a to považujeme za velice důležité. Po hodině strávené na ledě dětem pořádně vyhládlo a tak se s chutí zakousli do svačinky. Ta dobrota nakonec je opravdu zasloužená. Malí bruslaři a bruslařky totiž na ledě vydají opravdu hodně energie. Dokonce kurzu chybí dětem měsíc a já mám pocit, že už moc nemají co zdokonalovat. To byla poslední reportáž. Naschledanou.